přátelé, nevím kolikátýho dílu z mapy. Chtěla bych vám říct, že tady mám strašně moc her a mám tu jako, tady můžete si vybrat. Mám tady Edge, to je nuda, Water 2, Sponge, fotky nějaký. Tady mám Minecraft, Junior Quest, tady mám osmiměrk, tady mám Mytom, tady mám tady toto, Zombie Tsunami. Pak tu mám Haligdo, to musíme hrát ve dvou, Mimoně Rouge, Blaze King, to neumím ani hrát, Geometry Dash a tady takovouhle hru. Asi se zahraju Geometry Dash, pro mě je to taková dobrá hra, jako pro mě, jo. Tady dáme Geometry Dash. Dobře, dáme si hned druhý level, protože já to neskutečně neumím hrát, lidi. Dáme si úplně tady tenhle druhý. Tak. Lidi, já to umím hrát. Jo, vidíte, sami. Jenom přeskočení jeden malinký blok. Lidi, mě to strašně naštve. No, úžasný, takže vidím, že si zahrajeme určitě jinou hru. Tak to vidím se na ten Minecraft. Takže já tak jo. Sofie. Chtěli jste se určitě zahrát ze Sofie, jenže jo. Ne? Jako vyloženě Minecraft na to moc nebaví, ale zahrám se teda něco jiného. Tak, zahrajeme si Zombie Tsunami. Já bych to na to tak viděla. Protože dáme tam víc lidí. Znáte určitě někdo Zombie Tsunami? Já teď do toho jako moc nebudu mluvit. Ale pokusím se o tom mluvit. Pokud si byste stěžovali na nějaký zvuk nebo na něco prostě, tak by to jako nemělo vadit, si myslím. Jako pro vás by to vadilo, ale nevím jak pro mě, protože natáčím na mobilu. A určitě viděli jste Nelu, tak doporučuji odebírat Nelu, protože Nelu Peškovou, viděli jste asi určitě její videa, možná nějaký, někdo. Mám vylepšený tady tohoto. Dobře, jo, like this. Ne, prosím, ne. Ne, já to nedám. Tak. Like this. Ne, já jsem to měla udělat. Jo, to mám. Teď natáčíme 4 minuty. 3 minuty. Lidi, omluvte mě teď na chvilku. Já budu muset odejít. Já jenom řeknu mámce, ať mě neruší. Hned jsem tady, nebudu to stříhat, takže asi tak, no. Tak hned, jo. Jsem tady, lidi. Byla to jenom chvílka. Dobře. Mám sice jenom
a 2. Mám 43 rekord. No, to strašně blbě skáču tady těle. Ale jsou za to dobrý takhle. Tak, asi se vám předem omluvím, že videa budou strašně krátký. Třeba tohle video teď natáčíme 5 minut sotva. Dobře, dobře já. Like this. Sofie. Pojď. Ne, prosím, yes. Zlatý anděl se na mě snesl. Prosím, já už to musím skončit, tohle hru. Já už nechci. Jo, aspoň tohle mám. Aspoň to je trošku pomalu. Dobře, já. No jo. Máme 38. Paní učitelko. Nevím, proč řvu paní učitelko. Když vlastně paní učitelka tady stejně není. Nejsem ve škole. Natáčím to doma jako normálně. Ach jo. Strašně blbý jako. Ach jo. Teď dáme něco jiného, lidi. Co je toto? Já nevím, že tady jako moc mám. Co to je? Lidi, co to je? Lidi, řekněte mi, co to je. Nebo jako co to má být. Moc jako nevím, co to je. Jo, aha! Ne, zkoušečky lidské. Lidi, tohle je můj svět, možná jste viděli v úplně prvním díle. Ale já teď jako nevím moc. Zde jedno, prostě dáme první. No. Like this. Chcete se podívat, tady, jak hraju tady toto? Dobrá, jak chcete lidi, mě to je jedno. Na to už možná někteří tuhle hru, někteří ne. Někteří jo, jmenuje se to Shod Fish, nevím. Jak tak. A prostě tak no. Lidi, jo, takhle. Dobrá. Adam, pojď. Se zde vidím mít drsňácký syn. Call out to get, wake up at night. Call out to get, drž. Like take it out. Vlastně mám strašně moc drsňácký. Nějak se mi to seká. To si mi děláme. Dáme tenhle svět nebo tenhle? Já bych byla radši tady pro tenhle mám jako nejradši. Tenhle prostě mám rád. Tak, jdeme. Road 1, to je lehký. Road 1 je lehký. Pojďte lidi, pojďte. Dobře, já finit. Ty vago. Like this, já jsem zabila. Perfekt. No vidíte lidi. Jsem úplně jaký to je. Skoro jak to je. No úplně dobrý to tady. No teď mě někdo volá a já jsem se nějak poblil. Čekejte. Robert, já natáčím video, mohl bys mě nechat? Tohle ty jsi tak hrozný.
teda něco. Roberte, běž, já natáčím video. Tak jo, tak pojď spínkat, jo, ráno. Ty vole! Takový debil. Tak blbej, Roberte. Si neplynečku a potom... Vypadni, oni jste stejně neslyšijou. Ty vole, jako se mě docela dává. Ty to bylo ale ninjovský. Like. To bylo docela vedle. Dobře. Like, u jakého jsme levelu? U Road 4. Teprve Road 4. Bych se měla pospíšit. A mám docela rekord jako takhle v tom. Kámo, to je špatný. To je strašně špatný. Ne, prosím, ne. Ty vago, a já jsem... Já už mám emoce, aha. Dobře. Já jsem nevyhrála. Já ti dám... Co to je? 152 korun. Kámo, tak tohle je strašný. Tahle hra se mi vůbec nelíbí. Akorát lidi, chtěla bych poprosit vás. Natáčíme 11 minut a něco. Vlastně teď už za chvilku 12 minut. Lidi. No, co uděláme? No jo, tohle bude zajímavé ještě. Jo, tady tohle jsem si chtěla zahrát. Tady, to. Jo, 12 minut natáčíme. Mě to jako docela baví takhle pro vás dělat takový tohle, co to ten Robert tady dal. Lidi, toho se nevšímejte, on je úplně dementní, úplně skurvený blbec. Prostě blbec. No. Tady tohle nám nefunguje, výborný. Pak nám funguje, co nám ještě funguje? Dělej, co nám ještě funguje? Už nám asi nefunguje nic. Tak lidi, pro dnešek. Pro dnešek by tohle bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like. Pokud se vám video hodně líbilo, můžete zanechat odběr. Pokud se vám video nejstrašlivěji líbilo, můžete zanechat like i odběr, subscribe a přihlásit se ještě k odběru. Prostě takovýhle ty finty. A pokud se vám video nelíbilo, můžete zanechat dislike, ale napište mi, proč to děláte, nebo jako, co mám změnit, abych věděla pro další díl, jako, co mám jako všechno takhle udělat, co mám všechno zlepšit a tak. Takže pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, odběr. Tak ahoj, natáčíme 13 minut a něco.